Čau lidi, já jsem Kás, vítám vás u nového videa, promiňte můj nachlazený hlas, ale prostě jsem nastydl a proto jako nevycházel ani videa, přišel jsem o hlasivky, asi 4 dny jsem nemluvil. Každopádně dneska tady máme draft a já jsem před tímhle draftem vyhrál první dva drafty a jestli se mi povedlo vyhrát i ten třetí, tak to uvidíte vy teďkon ze sestřihu, ze streamu. Takže určitě lajkujte, odebírejte, sledujte mě na socials, všechno dole v popisku, někdo dorožte na streameček na Twitchi. Taky odkaz dole v popisku, sledujte mě na TikToku, teďkon je docela aktivní. No a streamy teďkon probíhají každý den, takže určitě někdy dorožte, když budete doma, budete mít volno nebo něco, budete se nudit, tak se mrkněte, jestli nestreamuju. Rád vás tam uvidím, no a teďkon můžeme jít asi na samotný video. Tady si užijte draftík, lajkujte a užívejte. Čau. No nic, jdeme na draft. Připomenu, draft vypadá tak, že mám v něm skoro 8-0, dva vstupy, dvě výhry, easy, ok. A to je poprvé, co já nemám 4-4-2, takže jsem v pytli. Musíme 4-1, já potřebuji dva roty, ne, tak použil bude hrát jeden. Zkusil byste Forlana, nebo Abedička Pelého? To je Abedyho, že? Tak stavíme Premier League. Dajko, děkuju za follow. Jak si už jsem šestý divizi, tu je CG, Juraxiku. A ještě nemám ani tým. A tu už válčíš tyho v šestce. Ano, Stu, ano, to je Bukayo. Konečně můžu vzít. Je, a jupi, tady musím vzít Trenta. Ano, ještě Fifu ani nemá, GG. Čekáme na original, na meč. A Saliba, Pagman. Ale jako Zinčenko to už je trošičku moc, ne? Já můžu vzít stupině, no dobrý. Víš, jak tenhle rok? Verify, jestli to bude, Juraxiku to nevím. Vezmu nic jiného na Saba. Tak, já hodím pan Bisaku, bude lepší než Arnold. Rodriga vezmem. Super Saby máme. Aha, Gabi G. Jich potřeboval... Pak i beru Viniciuse určitě. Děkujeme. Dobrý, takže Trenta... Dám na CMko. Ne, nedám. Ty vole, on nemá nahrávky. Tak to vymyslím. Nádara dám. No hele, týmeček docela pěkný. Savneme tam... Kiezu, Pelého, Viniciuse. A bude to fajn. Tak, první kolo prohrajeme a jdeme odsvíle dál peky. Jenom si žlutý. Ale tady to, vždycky to skipnu. Ne, nemůžu to skipnout. Ukaž mi, co tam proti nám je. Aha, takže profík z Francie. Neymar, jasný no. Něco je špatně. Jo, neukazuje se tam ten. Ano. Bukayo. Ano, to je spolupráce s Arsenalu. Tady ten ročník je můj. Zatím neporažen tuto Fifu. Ty vole, to je neskutečný. Tak, Trossard sem. Takhle, Abedy Pelé. Vinicius místo Mutíňa. Trent místo Philipse. No, Bukayo hraje dobře, nechám ho tam zatím, ok? Čím se to nevystřídalo. Ježiši Maria, vemte mi ten ovladač z ruky. Tak jsem ani nevystřídal, no. Uvidíme, co jakom přijde. A portugalský profil. Benfica, GG. Ne, to nebyl profík, my se to děláme srandu. Dobrý, já bych řekl, že dobrý. Stihnu to. Bukayo, je levák nebo pravák? Nevím, neřeším. Profano, Ježíši Maria. Co písknul, nevím. Nazdar dedečko, ahoj. Ahoj Michale, ano, to je můj ročník.
Teď tak vypadá, ale... První update a jsme out. Jakubové, ahoj, ahoj. Počkej, to je penalta? Či to jsem říkal? Těma penaltama? Moje, můj ročník na penalty. Tak to je profík, nevím odkaď. To je kočka. To je kočičí profík, chat. A má Jaju Turého. Aha, a Brolina. No tak. To je z kompu? Ne, to je Xboxák. Souboj cti, signál, tady nikdo nemá. Ty vole, ale dobrý, dobrý. Nazdar pecí, ahoj. Ano, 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 symfonie. Symfonie. Penalta. Jasná, vole. Ty vole, já jsem v tom hrozně dobrý v těch penaltách. Kamarádičku tato akce. Hele, jestli tohle něco není koncert, tak nevím co jinýho. Ahoj Tome, ahoj, ahoj. Aaaa, bedíčko. To bylo moc krásná střela od Peleho. Jako dobrý, 4-0, 3-0, 4-0. Tak, tu bude ve finále nás čekat. Profík z Manchester City. Co má za tým? Okay. To je PC, ne? Ano, ano. Ano, tahejte to spolu. Yeah, goat. Skoro. Ty seš taky retard. Puf, to mohlo být pěkné. Ne, ne, to ne, ne. To loboval? No co to bylo střelu? Mě říkaj, že to loboval odsaď. Ne, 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 to je 2-0. Ramsdalos. Uhneš, jasný, Trossard. Ne, ty vole, radši ne. Yeah. To je škody. No a, počkej, počkej, proč bys to rozehrál? Tak a dost, Ramsdale. Prodaný finále draftu. Ano, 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 jedeme. Ano, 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 ano. Prosím, Gabi G. Ahaha. Zlomená noha, a, ale. No čet, a to je moje. To je moje. Aha, budeš jejbat? Dobře, děláš si to. Hej, já tam nemám ten míč. Ty vole, kámo, a jsi normální, ruku budeš dát kde? Na půlce? Ano! Puf, teď přijde. No my tady máme ale třetí vyhraný draft v řadě chat a tentokrát tady máme opět tady ty super balíčky, takže paráda. Jsem zvědavej, co nám z toho odpadne, no. První pack klasicky nic, chat bez světel, já ani stejně nevím, kde se to dělá. Tady ty giveaway je. No jako přesto se to losuje. Jo, giveaways.
Počkej, možná se na to mrkneme. Já tady mám světýlka, kamerky svítěj. A to je... Bonucci. Světla? Ano, máme světla. Nezlobím se. Gabriel Jesus dobrý, po třetí už.